Hlavním potěšením je ono sdílení. Sdílení se v synodní radě navzájem a taky s církví. Poznáváme se a mám z toho radost. V roce, když jsme nastoupili do synodní rady, nás čekalo asi nejtěžší rozhodnutí ohledně Herlíkovic, protože to je problém, který se táhnul desetiletí a zaměstnával předchozí synodní rady. Takže rozhodnutí o tom, že chceme Herlíkovice dát do pronájmu, a když to nepůjde případně prodat, bylo velmi těžké, ale bylo zásadní asi v tom roce. Jako člence platové komise mi leží nejvíce na srdci nastavení platů farářů v takové výši, aby motivovali nové mladé faráře k přijetí nesení evangelia do tohoto ateistického světa. V těch diakonických a rozvojových projektech vidím velký potenciál růstu společenství jednotlivých sborů. A pokud se během prvního roku nebo prvních let ukáže, že to skutečně má přínos pro růst sborů, tak budeme navrhovat na synod, aby se přehodnotilo ten stávající to rozdělení finančních náhrad, jak se s nimi nakládá, aby do těch rozvojových projektů se toho dávalo víc na úkor těch dlouhodobě investovaných. Se na stole synodní rady scházejí některá rozhodnutí, která prostě je potřeba udělat, jsou nepříjemná, odsouvají se a nakonec skončí až tady, i když se třeba týkají někoho na sboru nebo někde jinde. Ano, to tak je a uvědomil jsem si, že je to něco, na co člověk musí být připraven, že tady musí některá rozhodnutí, i když jsou třeba nepříjemná, udělat. Zejména, když jsou to rozhodnutí, která se dotýkají lidí, jsou personální povahy nebo mají dopad na život lidí, kteří se pohybují v církvi. Je nás tady 6 a že ty věci máme taky nějak jako rozdělené a že vlastně nemusím sledovat úplně všecko. A že mám k těm ostatním naprostou důvěru, že právě to, co jako nestíhám, co je na nich, takže to bude dobrý, že to bude v pořádku. Těší mě v tom úřadu, který jsem nastoupil, že mohu jezdit po církvi, do sboru, že se setkávám s lidmi. Vždyť jsem velmi potěšen tím, kolik máme v církvi mladých lidí, ale i starších samozřejmě, ale i mladých, kterým není naše církev lhostejná, kteří vidí ty věci moderně, otevřeně, jsou ochotní jednat a nasadit se, tak to je vždycky takové velké povzbuzení. Jestli něco ubírá spánek, no tak je to těch 5 let přede mnou. Ale na druhou stranu, i z Bible víme, že když člověk nespí, tak možná někdy je otevřen něčemu slyšet, přemýšlet z jiné perspektivy, takže já to neberu úkorně. No, budu rád, když budeme méně úřadovat a více se věnovat právě směřování naší církve, abychom skutečně před sebou viděli církev jako církev Kristovu více než jenom volnočasovou aktivitu, která bez dotací zvenku by stejně brzy zanikla.